Tak do postele chvíli se prospíme, než začne ten seder. Určitě to bude do noci. Jaký seder? O čem to mluvíte? Já to chci taky vědět. No dobře, tak poslouchej. si dávno přišli Židé do Egypta. Na Blízkém východě totiž vypuknul hladomor. Yeah. Ale v Egyptě měli díky Jozefovi zásoby jídla na několik let. A kdo je Josef? Syn Jakoba. Jeho bratři ho ale prodali do otroctví. Oh. On, protože je štval. Pořád jim vyprávěl, co se mu zdálo. Mně se taky zdají sny. Jenže Josef je uměl i vykládat a to ho zachránilo. Dostal se až k farádi, který si ho oblíbil a udělal z něj správce Egypta. To, že měl Egypt zásoby, byla Josefova zásluha, takže si mohl pozvat taky svoji rodinu. Jo, jako mám A taky tě tu a babičku a Počkej, stop. A protože se jim tam dazilo, tak tam všichni zůstali usadili se v úrodné oblasti Goshen. Po smrti Josefa se k moci dostal nový faraon a ten se choval k židům úplně jinak. Udělal z nich otroky. A navíc se rozhodl povraždit všechny nově narozené chlapce. Teda, já myslel, že je to pohádka před spaním. jedna z matek zachránila svého syna, takže ho poslala v košíku po řece Mil. Jo, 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 to je ta oplováčkový Ne, no, ne, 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 jmenoval se Mojžíš. Z řeky ho vytáhla faraonova dcera, která ho taky vychovala. ale z něj byl následník trůnu, ale zastal se otroka a musel utéct. Aha. V poušti se mu zjevil Bůh a řekl mu, ať se vrátí a vysvobodí celý židovský národ. Tyjo, a jak se mu zjevil? Uh, co vás v té škole učej? hořícím keři přeci. A jo, hm, to jsem věděl. Mojžíš šel za faraonem, jenže ten se mu vysmál. No a tak mu Mojžíš řekl, a se moc nesměje, nebo Bůh se na Egypt pohromu. Vlastně deset. Deset pohrom. Jo, deset ran egyptských. Krev, mouchy, kobylky, mor vážně pochybuju, že je tohle příběh pro děti na dobrou noc. No, no, jo, no, tak to s tím pobytím prvorozených radši vynechám. Po desáté ráně se fraunovo srdce obněkčilo a všechny židy propustil. Toto jsem nečekal. Ale pak mu zase přeskočilo a, a vyslal za nimi vojsko, které židy dohonilo u Rákosového moře. Tak to jsem čekal. Co teď? Je, já vím, já vím. <laughs> no tak schválně. Mojžíš mávnul holí a moře se rozemřelo a židé prošli suchou nohou. A pak se moře zavřelo a smetlo faraónova vojska. No a my si to teď připomínáme svátkem Pesach. A stali jsme se dokonce jeho symbolem. A to víš proč, doufám. No jasně. Židé se museli rychle zbalit a nestačili jim vykinout chleba. Takže jedí místo chleba celý Pesach macesy. Pesach se slaví 8 dní. A dneska večer začínáme pesachovou večeří. Kromě macesů sejí další symbolické pokrmy, které připomínají hořkost otroctví. A musí se vypít čtyři poháry vína. No hlavně ale slavíme svobodu a vyprávíme si tenhle příběh. Tak teď už ale spát. Hm, no dobře, tak macísku. Hezký pesach a košer.